Ahoj všem, dnes pro vás mám recept na českou klasiku, kterou všichni známe z dětství. Kuře na paprice. Z pár ingrediencí se dá jednoduše a rychle udělat velmi chutný oběd. Budeme potřebovat 1 cibuli, lžičku sladké papriky, 2 až 3 kuřecí prsa, šlehačku, olej, lžíci hladké mouky na zahuštění, vodu, sůl a pepř. Cibuli nakrájíme na drobno a lehce osmažíme na oleji. Přidáme lžičku sladké papriky a pár sekund osmažíme. Pak přidáme kuřecí prsa nakrájené na kousky a smažíme, dokud se maso nezatáhne. Poté jej podlijeme vodou, stačí přibližně 0,5 litru, a přikryjeme pokličkou a dusíme do měka. Jakmile se tekutina trochu zredukuje a maso změkne, přidáme šlehačku. Osolíme. Opepříme. Ve sklance s trochou studené vody rozmícháme lžíci hladké mouky a směsí zahustíme omáčku. Chvíli ještě povaříme, dokud omáčka nezhoustne. A máme hotovo. Hotovou omáčku podáváme s knedlíkem. Pokud se vám naše video líbilo, dejte nám like. Pokud chcete odebírat i další naše videa, zmáčkněte zvoneček. Přeji dobrou chuť!